Vidíte a jejich nožičky. Vidíte přivý jak lopaty. Pracuju v tom, ty černochu. Nakrpaju, piči čilo. Koštěto! Heď! 2 euro piči, život toho. Ty pičo. Tak No, nebo to demone, co uděláme, Zajedu auto. A jeď. Na co pustili? Ty doktora, nejde. Pičo. Ale jak to tě... Jak kope? No. Víš co? Jít někam. Já jsem to neznal. To je ještě. More, proč to tady je, ty zmrdé? A tak nedělej, more, teď to pojebal, ty debile. Naprav se, pojďte. Kameruješ? Jo. Teď jsem na drátě, já. Teď vám zarepuju. Jo, děkuji. Tak mu tam puste něco. Čoupni mu tam muzika. A teď koukej. Koukej. Volá, ty mi tam jdeš. Pejďte slíknu do hola. Teď mu to začal. Pejďte se, more. Ano? Na to se nikdo nebude dívat, protože bude říkat tak dlouhý video, nic na tom nedělá. Vidíš, že hrajou. Co vy tam nic nedělají? A počuj, dělají. A udělej se, vidíš. A teď George mi dává koš. Já ještě ho dá do toho koše, jo? Víš, na ten koš půjdu, more. Nic, more. Do včoví. Ještě 2 pokusy. Dobře. Takže ty chce na úkol. Myš na ten koš nenapáju. Málem tam byl. Vypadá, nevidí. Já se to vám chtěl víš, jak jsem nachal, víš? To je ono, ani to. Jo, tak to jsem nevzal do piču. Počkej, Borek, nám taky. Pojď tady, co? Jakou frekvenci je na Jo, Borek, mi to praxi vyhotovosti. Jo, A stejně. Má tam vyniká. Ty pičo, a nic, stejně. Ty pičo, pejdu. Já nebudu tam dole, Ano, Ještě kolikrát bude říkat to ano. to vám řeknu. Jo! Nejde. Hej, Lukáš, tak koukej na něho, more. Ano, velký pozadí. Nikoho, dívej se. Málem tam bylo. Koho? Mrkváče. Mrkváče. Já! Nejede!
Cześć! Co do nas, 6 godzin.